Radím. Já teda připraveno nic nemám, mám vám něco říct o strojovém učení, což je tak trochu sci-fi, tak přemýšlím, jak to podat. Normální věc. Pro mě se to znají, to bude nudný, ale já začnu asi trochu motivací, protože moc lidí o tom jako neví. Když byste třeba znáte z Amazonu, doporučit, koupili jste si tohle, vám to doporučí, kupte si něco jiného, že jo? Nebo na to stejné máte na Spotify doporučení hudby, nebo Synopsy TV, že jo, doporučení filmu, to je všechno jakoby jeden typ aplikace. Teďka jak to funguje, jak jste to programovali jako, že jo, jako vývojáři, že vám to někdo zadal, jak to máte udělat. Něco by se tam nabastilo, ale jsou na to už jako za ty léta nějaký metody, které jsou statistické, je tam hodně matematiky, tak o tom teď mluvit jako nebudu. A spíš, co je na to potřeba, jak to funguje, když třeba z dávných časů byly, že jo, strojový překlad, to je další typ strojového učení, jako něco, co se mají dělat stroje automaticky, tak z dávných časů, když třeba máte větu the spirit is strong, but the flesh is weak, Bůh je silný, ale tělo je slabé, tak ty si jakoby staré metody fungovaly tak, že vám to přeložili jako vodka je silná, ale maso hnije. Či to je jako takový ten typický fail, a je to právě dané tím, že není dostatek dat a není dostatek kontextu na to, aby to fungovalo dobře ta statistika. Ta statistika se chytá jako na nějakých vzorek ve velkých množství dat, takže ten buzzword těch velkých dat typicky ve strojovém učení je důležitý na to, aby to fungovalo dobře. Před Googlem to bylo blbý, Google začal nakupovat Google Books a kde jaký texty právě na to by vylepšil tady ty statistický modely. Takže to je k té motivaci, proč jsou velký data dobrý, a něco bych řekl ještě k tomu API. Já jsem zmínil, že jsem teda vyvíjím nějakou knihovnu na strojové učení a tak. A co tam bylo dobré, co se asi povedlo, je, že knihovny tady typicky tady toho typu se zavážou do nějakého jednoho formátu. Používají třeba NumPy, což je knihovna právě pro nějaký numerický počty v Python, to asi znáte, kde se všechno natáhne do paměti, pak se nad tím něco počítá. Jo? Jsou nějaký data nad těma, jo, vezme se nějaký datový objekt 1, datový objekt 100 a něco se s tím statisticky prostě provede. A je to všechno v paměti, je to docela jako pro ty velký data pro strojové učení docela nevýhodný. Takže to, co se mě tam docela povedlo, že jsem udělal prostě API, ve kterým ty data přichází z iterátorů. To znamená, může to být i generátor, to znamená jenom jako data, které jdou jednou do osobě, příklad po příkladu, jo. A třeba se profičí jednou, ani se neví, kdy bude třeba konec. Ty algoritmy v té knihovně fungují tak, že dokáží ten model aktualizovat, když přichází nové příklady, takže v podstatě ten stream může být i nekonečný, jo. Čili to je asi to, co jsem zmínil k tomu API. Můžete si to vygooglit, knihovna se jmenuje Jensim, je to taky na GitHubu, nemám tady žádné slidy ani se, ale to najdete lehko. To asi to, co jsem chtěl říct, no. To bylo můj like. Tohle jsou ty zlatý lidi, díky kterým já potom budu vlastně jakoby docela v pohodě, protože jsou kratší, když pět. Krásu. Díky moc.